Velká průmyslová zóna u Chebu, někdy zvaná jako Park 2, vznikne možná až za několik let. Přesto už se projevuje zájem o možnosti investování. Několikrát už se nám ozval CzechInvest, protože takto velkou a dobrou průmyslovou zónu v podstatě nabídce nikdo jiný nemá. A dokonce už sem i přijeli z vlastní iniciativy jedni zájemci. Je to čínská společnost, která vyrábí sklo, ať už stavební, případně do automobilů. A ti mají zájem velký. A hlavně zajímá ta délka průmyslové zóny, protože oni pro tu svoji výrobu potřebují rovnou přes kilometr dlouhou fabriku, což bychom splňovali. Samozřejmě jsme úplně na začátku, nemáme nic domluveno, ani neříkám, že tady budou. Ta lhůta, kdy jsme schopni stavět, je poměrně dlouhá, až vlastně po roce 2020, takže uvidíme. Ale projevuje se tady už teď s takovýmto dlouhým odstupem poměrně výrazný zájem. Zatímco u prvního průmyslového parku se pozemky rozdělily na řadu menších, zde by chtělo město prodat vše jednomu velkému zájemci. My bychom rádi diverzifikovali průmyslovou výrobu v Chebu, rádi bychom, aby ve městě byly takové malé výrobny o pár zaměstnancích, na té stávající tam jsou takové ty továrny, které mají 100 až 400, maximálně 500 zaměstnanců, no a v té poslední fázi, vlastně nejvzdálenější, bychom rádi našli nějakého opravdu jednoho velkého strategického partnera, tomu tak trošku říkám Tesla, nebo někdo podobný, který by zabral pokud možno nejlépe celou tu plochu a vlastně využil celé to území k jednomu velkému účelu, tak abychom tady měli jak malé, tak střední, tak jednoho velkého výrobce. V připravovaném průmyslovém parku chce investovat jeden z největších výrobců skla, firma Shiny Glass Holdings Limited. Průmyslový park Cheb 2 o rozloze přes 140 hektarů má vzniknout na pozemcích nedaleko stávající průmyslové zóny, na kterých nyní hospodaří školní statek. Díky nedávnému zařazení na vládní seznam rozvojových ploch, kde mají do roku 2022 vyrůst s podporou státu nové strategické průmyslové zóny, by město mělo mít velkou šanci, že se mu na vybudování jeho infrastruktury podaří sehnat dotační prostředky.